Takže hlídejte si děti, ať je tady, nedej bože, něco nepřejede. To je tak krátce zatím programu. Já samozřejmě budu tady, tak bude k dispozici se zdravotní péči, se o vás postará. Potřeba, abyste se zaregistrovali u našich hostesek, dostanete tam mapku s trasou, vyberete si, jestli pojedete tu krátkou nebo tu dlouhou. A v 10 hodin se tady budu těšit, bude slavnostní zahájení. A o půl jedenácté bude odjezd té dlouhé trasy. A ve 10:45 bude odjezd krátké trasy. Do té doby si samozřejmě můžete zajít na nějaké to občerstvení, co je tady připraveno. Langoše, pivo, točená kofola, párky v rohlíku, černý citron, který je teďka propagovaný od pivovaru Litovel. Si můžete dát například, vy co nejsi zdejší, neznáte, ochutnejte.